Asi 280 nebo kolik je to? To je dobrý. A on mi říkal, 300, až se ti to líbí nebo ne. A já říkám, vole, to tak zamyslel, on mi říká, ty kelimky. Já říkám, jo vlastně, ty kelimky. A pak, prvně dál, ne? Pobite se o to, paní! A ještě!
Dobra,
Uzloží ten červený. Pafur toho našel a vyčel na branku. Ty chcerol ten pohád? A odstoupil to, že si nemůže dovolit zaplatit ty testy. A přitom příbra možná to viděl, že mám třeba, že ne. Ale řekli to. Odstoupil a přibral. A teď další kolo fotbalové ligy nehrá už. Sam!
musí jednou kontrolovat. Jo! Je to! Ale to nebylo úplně takové to klasické zkušení, že oni z toho jednoho kruhu udělají, jak kdyby dva, ale ono to bylo ještě, že tam bylo, že bylo prostě, že se jelo jednou stranu, ale on prostě tam úplně chvíli mohl, to bylo to, to bylo tam prostě do té třeba půl netu. A on ne, já nebudu diskovat, nebo to bylo to vyšlo vaše. Oni mu přivedou to, co jsem
A bo to wychodzi. Dobrý den, ahoj. Třikrát, tak moment. Jo, mám. Ja bym chciał, żebyś
Pomáhal, ale říkal, že mu to nevyhovuje. 29. minuta utkání.
Balkány, přidaný na straně domácí. Zjištěl došel rád číslo 9, Rit Stanislav, náhradil číslo 12, Sobek Tomáš. Jo, vlastně ho má bílá. Johnny Radler. Ale to taky. Ale to taky. Ale to taky.
Ale to lidi, že to třeba nezajímá. Já se na to pouknu, jak to takhle dále, jako musím říct. Já se tam jdu podívat. Pojdeme ven. Ale to je to, co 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 je to
Do połączenia
Jo, tady máte ten. Jo, děkuji. A to nespadne. Jo, jo. Ale! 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 Ale!
No widzieliśmy, no Dobra, to będzie.
Já nemůže do roboty jezdit. Tak se lékne, tak letí po zemi. Baba, co to je? Vypadá pěkně. Tady je hodně. Pojďme, Zucha, pojďme! Teď to říkám. Nechci dát? Ne, Tomi!
A poli jeleju! Lucia, jedźcie do nich, nie bądźcie za ich. Oni na to nie mają. Oni są oni na... Co? Chcesz otoczyć ten dach? Dobrze, to był pana. Dobrze, pana. To tam będzie.
Opa,
pomáhá, bude odpočívat. Dobrá, a nic se teď bude a bohemka by mohla no, nějaký dvahy. Ale kdyby to byl ty, kdyby to byl rovný, tak to je rovný.
jeden normální. Tak máš šajdličku nebo ty krabi? No, už se blížila šajdlička. Ale škoda, ty vole, tak je střelí tam celá na svojí tři body, ty vole. Tak chlapí, kdyby jste tady nepapíjeli, až ty radši vystřídat. Můžu vědět, že se přijdeš podívat. Já už nemůžu, ne, já už nemůžu. Asi vezmu se na stolky teď. Dumko. Nahrad. A to by už to nešlo, ale ono by nešlo, ještě. Děti, kde je? Kolíně, co? Tři kolíně a tam bylo... Aby to tam bylo přerušené, přerušené. Vráce a je! Žerně, hodí. Čas hraje pro tebe teď.
No pak se jako člověk baví znát. Čo ty hudoriš? Možná to bude s Vladkem, ale tu. Pojďme, sucha, pojďme! Skupuje pulky. Pojďme, sucha, pojďme! Dobrý, dobrý. Merci, ale tak to bude. Tam jde pro to. Dobře, Peťo! Pojď! Pojď! Vítok! Dobře, dobře! A pojďme, pojďme, pojďme! To máš pozor, Rádžo! Je! A pojď! A pojď, jdeme dolů! Lada! Ty jsi přítel, aby jsi propadal do více! To byl dobrý zákrok, jo? Pěkně to vyčasoval. A ještě ani nemají nohy. To je dobře. Co to je? Jo,
Ale barna, bo co? Ale tohle si vyhlásíte, že? Raz, řekněte, že jde o dvě minuty pozadu Časomíra, jo? Vyhlášte to a to slyší Slavíček. Prosím tě, vážení, začíte prosím, že Časomíra jde o dvě minuty pozadu. Takže 90. Mau, podrž to! Podrž se, balón! Pěkně! Pojďte do píče, ten balón. Třeba lidi se pod sebe vlastně prostě drží, když se píská na dne. Já musel každý rok pískat na dne. Dobře, Tome, dobře!
Jeszcze se musí jej počítat. Já se jenom takhle šlapu na těch tady balů. A to tam bych stále. Musí vyhrát. Dnes a ta sedma, ne? Piču, škoda. Pojďme! Dobrze robisz.